Chytrá Maruška Lidé jsou různí. Někdo je hodný, někdo je zlý. Někomu můžete věřit každé slovíčko a jinému ani jediné písmenko. Většinou se lidé mezi sebou dokážou domluvit. Když se jim to nedaří, musí najít někoho, kdo za ně spor rozhodne. Takovému místu se říká soud, Jenže tu a tam jsou lidé mezi sebou tak moc rozhádaní, že jim ani soudce nepomůže. Potom hledají pomoc ještě u někoho mocnějšího a rozumnějšího. V tom našem království byl tím nejrozumnějším sám mladý král. Dokázal spravedlivě rozhodnout a nikdo si netroufl proti jeho rozhodnutí říct jediné slovo. Jednou takhle v březnu, na první jarní den, předstoupili před krále dva sousedí. Jeden byl bohatý sedlák z velkého statku a druhý chudý rybář z otrhané chalupy. Rybář měl manželku, dcerku Marušku, kozu a krávu, která dávala tolik mléka, že s ním vystačili a ještě ho mohli prodávat na trhu. Ptáte se, co bylo jádrem sporu bohatého a chudého? Tak dobře poslouchejte. Stalo se to v noci, Kráva se nějak vytoulala na pastvě z ohrady. Koza za ní volala, ale neúspěšně. Spletla si směr a místo k rybářově chalupě zabloudila do sedlákova statku. Ten ji hned odvedl do chléva a přivázal ke žlabu. Rybář svoji krávu hledal den, dva, ale nemohl ji najít. Až když se jednou vracel domů, Zahlédli okénkem v sedlákově chlívku. Prosil ho, aby mu krávu vrátil. Nadával, ale sedlák byl umanutý jako osel. Jen opakoval, že kráva je v jeho chlévě a tak mu patří. Nakonec celá tahle hádanice skončila až před samotným králem. Ten si poslechl vyprávění každého ze sousedů a zamyslel se. Je pravda, že sedlák byl bohatý a jedna kráva by mu nechyběla. Rybářovi by se s krávou určitě žilo daleko lépe. Na druhou stranu byla kráva v sedlákově chlívku a jedla jeho seno. Nakonec se král rozhodl, že celé tohle přetahování o krávu rozsoudí hádankou. Poručil, ať oba, sedlák i rybář, přijdou zítra znovu na zámek s odpovědí na tři hádanky. Za prvé, co je na světě nejbystřejší? Za druhé, co je na světě nejsladší? A za třetí, co je na světě nejbohatší? Sedlák za sebou zavřel vrata statku a už bručel na všechny strany. To je tedy spravedlnost, nějaké hloupé hádanky, kdo to kdy viděl? Jeho manželka začala vyzvídat. Sedlák jí všechno přesně vypověděl a poprosil ji o pomoc. Je přece chytřejší než on. Ona jenom mávla rukou a hned povídá. Hm, to je přece úplně jednoduché. Nejbystřejší na světě je náš hafan barik. Tomu neuteče ani myška. Nejslačší je náš sud plný medu od lesních včel. A nejbohatší je přece náš pan král. Kdo jiný by si to mohl dovolit? Sedlák se pustil s manželkou do tance. Bylo přece jasné, že tohle musí vyhrát on. Mezitím došel domů i nešťastný rybář. Nad rybí polévkou si začal manželce i dcerce stěžovat. Tohle nemůže dopadnout dobře. Už se pomalu v duchu se svojí stračenou loučil. Táto, nech toho, smála se rybářova Maruška. Ty hádanky jsou lehoučké jako peříčko. Na ty znají odpověď i malí kluci ve škole. Ničeho se neboj. Já ti ráno poradím, jak odpovědět. Rybáři se sice trochu ulevilo, ale stejně celou noc nemohl usnout. Jen se převaloval v posteli. Ani snída mu nechutnala. Pak mu Maruška pošeptala odpovědi na královské hádanky a dala mu na čelo pusu pro štěstí. Když odcházel, zavolala na něj ještě k vrátkům, aby neprozradil, kdo mu ty odpovědi poradil. Rybář jenom mávnul rukou. Dávno byl myšlenkami u soudu na královském zámku. Jako první před krále předstoupil sedlák. Nenechal se pobízet a vychrlil na krále odpovědi, které mu poradila jeho žena. Nakonec před krále ještě položil hrnek plný medu, aby dokázal, že je opravdu nejsladší na světě. Sedlákovi odpovědi ale krále neuspokojili. Byl tedy zvědavý na to, s čím přišel rybář. Ten si odkašlal a nejistě začal. <těk> Pane králi, já myslím, že nejsladší na světě je spánek. Víte, i když má člověk trápení nebo ho něco bolí, dobrý spánek mu pomůže a všechno osladí. Nejbystřejší na světě je určitě oko. Vidí všechno kolem a nic mu neuteče. A nejbohatší na světě je země. Ukrývá v sobě zlato, ale také vodu a dokáže proměnit semínka v zeleninu a obilí na chleba. To je všechno. Rybář domluvil a podrbal se na hlavě. Sedlák se polohlasně pochechtával. Něco tak hloupého nikdy neslyšel. Jenomže mladý král to viděl docela jinak. Podle jeho soudu vyhrál rybář a krávu tedy přisoudil právě jemu. A tím celé rozhodování skončilo. Král si pak ještě nechal rybáře zavolat k sobě a vyzvídal, jestli má odpovědi ze své hlavy, nebo jestli mu s nimi někdo pomáhal. Rybář se chvilku vymlouval, ale nakonec přiznal, že mu je poradila jeho dcerka Maruška. Král se zamyslel a poručil rybáři, aby další den poslal Marušku na zámek. Ale pozor, řekl přísně, nesmí přijít ani ve dne. Ani v noci. Musí být oblečená, neoblečená. A ještě musí přijet, nepřijet. Rybář nevěřil svým uším a hned litoval, že Marušku prozradil. Cestou domů mu do smíchu nebylo. Vyhrál sice zpátky krávu, ale co si teď počne Maruška? Hned mezi dveřmi chaloupky jí vypověděl, co si na ní král vymyslel. Maruška chvíli přemýšlela a potom se nahlas rozesmála. Neboj se, tatínku! Všechno bude přesně tak, jak si náš pan král přeje. Když Maruška vstala, Den se ještě nestihnul probudit. Na sebe si oblékla rybářskou síť místo pořádných šatů, jednu nohu obula do boty, a druhou nechala jenom v punčochách. Nakonec vyhupla na jejich kozu, ale obutou nohou se odstrkávala. Takže vlastně trochu šla a trochu jela. Brzy zahlédla okno královského zámku, ze kterého vyhlížel král a čekal, jestli Maruška opravdu přijde. A přišla. Splnila vše přesně tak, jak si přál. Zdvořile ji pozval na snídaní, pak i na oběd, a nakonec ji král nabídl, jestli u něho na zámku nechce zůstat na pořád, jako jeho manželka. Marušce se král moc líbil. Brzy byla veliká svatba. Při svatební hostině řekl král Marušce: Celý můj zámek patří teď i tobě. Můžeš úplně všechno. Jenom jedno jediné nesmíš. Nikdy mi nesmíš mluvit do mého rozhodování. Maruška ráda slíbila a dala králi první manželskou pusu. Utekl nějaký čas a bylo léto. Mladý král měl zase jednou soudní rozhodování a Marušce byla dlouhá chvíle. Přece jenom si pořád ještě nezvykla na zámecké lelkování. Potichu tedy proklouzla za závěs v soudní síni. Těšila se, jak její manžel, moudrý král, zase správně rozhodne. Stáli tam dva bratři. Jeden měl doma koně, druhý měl zase kobylku. Ti dva, kobelka a koník, se do sebe zakoukali a narodilo se jim hříbě. Jenže v tom byla právě ta potíž. Bratři se nemohli dohodnout, komu vlastně hříbě patří. Ten s koněm trval na tom, že kůň je přece v takové věci důležitější. Bez něho by to přece nešlo a proto je hříbě jeho. Druhý bránil zase svoji kobylku. Bez ní by se přece hříbě nenarodilo. Král ten den pořádně neposlouchal. Těšil se na zítřek. Chystal se totiž s Maruškou na výlet po království. A jak tak nedával pozor, rozhodl, že hříbě patří ke koni a poslal bratry ze zámku pryč. Takové rozhodování se Marušce vůbec nelíbilo. Je přece jasné, že hříbě vždycky patří k mámě kobyle. Vyběhla ven ze zámku. Až u rybníka dohnala toho z bratrů, kterému patřila kobylka. Bylo vidět, že mu to bylo moc líto a kobylce také. Vždyť špatným rozhodnutím přišli o hříbě. Maruška jim něco tiše poradila a kobylka i její majitel přikývli. Druhý den se Maruška s manželem vypravila na výlet. Bylo krásné slunečné odpoledne. Když dojeli na kopec, ze kterého bylo vidět skoro celé království, všimli si, že na jednom stromě sedí ten od té kobylky a nahazuje do větví rybářskou síť. Král ho hned poznal a ptal se, co to tam vyvádí a jestli mu náhodou nepřeskočilo. Chlapík se jenom otočil a povídá. Hm, ale vůbec ne, pane králi, jsem v pořádku. Jenom tady chytám sumce, co uletěl z našeho rybníka. Od kdy létají ryby na stromy, zeptal se král. Od té doby, kdy se hříbata rodí koním a ne kobylkám, odpověděl rozhodně chlapík. Krále ve vteřině trklo, kdo tuhle legrácku vymyslel. Zle se podíval na Marušku. Poručil, aby hříbě dostal ten, který má kobylku, a pak nechal prásknout do koní a ujížděl zpátky na zámek. Večer byl král zamyšlený. Když se ho Maruška zeptala, co ho trápí, odpověděl, mám tě moc rád, Maruško, ale prosil jsem tě, aby se nepletla do mého rozhodování. Jenže ty si mě neposlechla. Zítra se proto vrátíš zpátky do rybářské chalupy. Aby ti to ale nebylo tak líto, můžeš si sebou odnést ze zámku to, co je ti tady nejmilejší. Maruška věděla, že král rozhodl a nikdo nemá sílu to změnit. Jenže nebyla by to chytrá Maruška, aby k téhle hádance nenašla nějakou tu lišáckou odpověď. Před spaním nabídla králi sklenici vína na rozloučenou. Bylo to víno plné bylinek na sladký a především hluboký spánek. Král ještě ani nedopil a už se mu začaly klížet oči. Maruška rychle přikázala služebníkům, aby krále zabalili do peřin a opatrně ho odnesli k ní domů do rybářské chaloupky. Ráno se král divil, že vidí Marušku pobíhat kolem stolu. Co tady ještě děláš? Ptal se udiveně. Hm, co bych tu dělala? Chystám ti snídani? Jsem tady přece doma? Usmála se přes rameno Maruška. Jsme u nás, v rybářském domku. A co tady dělám já? Jak jsem se sem dostal? Divil se král ještě víc. Včera si mi řekl, že si mám sebou ze zámku odnést to, co je mi nejmilejší. A protože na celém světě si mi nejmilejší ty, tak jsem si odnesla tebe. Král se posadil na posteli a začal se smát. Nejdřív jen tak trochu, ale potom víc a víc. Mám to ale chytrou manželku. Tu by mi mohl každý závidět. Vzal Marušku za ruku a společně se vrátili na zámek. Od toho dne se už na sebe ani jednou nemračili a žili spolu šťastně a spokojeně. I všichni v království byli spokojení. Všechny hádky a rozepře totiž od té doby spravedlivě rozhodovala spolu s králem také chytrá Maruška.